Rozsvítila se žárovka. Wow! Ne! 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 Rainbow Friends určitě znáte, točil jsem to kdysi dávno a nedávno vyšla dvojka, tak jsem si řekl, že to natočím. V první řadě, pokud na tomhle videu dáte 1000 lajků, tak další díl natočím s Matýskem, takže pokud byste o to měli zájem, tak určitě lajkujte, komentujte, odebírejte a dámy a pánové, jdeme se ponořit do příběhu Rainbow Friends, protože jsem na to opravdu velmi natěšený a zvědavý, co tady všechno nového je. Jako v první řadě musím říct, že nový lobíčko vypadá hodně dobře a vůbec nechápu tohle. Co to sakra je a proč ty lidi se točí dokola? Poslední 4 lidi, stíhám to? Nestíhám, ale dobře. Lidi se tady napojujou strašně moc, tím pádem si myslím, že nebude vůbec žádný problém. Počkat, proč tady jsou jenom 4 lidi? Pojďte sem, já chci hrát! Samozřejmě tady máme opět takovou tu schovku, můžu se schovat tady do krabice a jo, co pětám tady jak nějaký králíček. Jsem na to zvědavej. Hele, už se něco děje. Aha, loading, super. Hele, už to začíná. Cutscena nějaká, někam běžím. Pokud to jsem já, asi jo. Jo, běží nás jo, trochu víc, ale chápu, můj tým. A někam běžíme. Hele, bezďák, s nůžkama. A to je Einstein, ne? Co dělá ta holka s těma rukama, sakra? Ježišmarja, nějaká postižená. No, jakože musím říct, že pan Einstein tady vypadá velmi zamyšleně, když má tu ruku takhle na té bradě. A vypadá to, že půjdeme tady dovnitř. Tak kdo? Jo, tak tady jsou naši staří přátelé. Pan Modrák a pan Zelenáč. Dobře, dobře, dobře. Tyhle naši přátelé známe samozřejmě z prvního dílu, že jo? Ale mělo by tady přijít nějaké nové věcičky a já jsem na to opravdu zvědavý, jaké monstra nebo co tady všechno nového bude. Jdeme dovnitř, máme teďka momentálně najít nějaký žárovky, ale vypadá to, že momentálně teda už jsme na place. No, řekl jsem to, jak kdybych byl v divadle. Tím pádem tady už budou ty monstra a já se budu muset dávat sakramenský pozor. Jo, aha, on je tady hnedka. Hele, mám žárovku. Víte co, já se schovám do krabice. On ji roztrhl vedle mě! Ale mám žárovku, kam ji mám dát sem? Jo, dal jsem ji tam. Zelenář se jenom podíval. Máme jich najít 25 a dal jsem tam jedinou já, jo, mi chcete říct. Dobře, dobře, dobře. Hele, tady je další. Takže ji tam jdu hnedka hodit. Proč tady sakra makám jenom já? Už tam jsou dvě a obě jsem tam dal já. Dobře no, tak vypadá to, že tady budu makat teda zatím asi jenom já. Ale jakože takhle, jak na to koukám, tak ta mapa zatím vypadá hodně dobře. Co? Tady jsou motokáry! Kam můžu se svíst? To se nedá si dostat. Dá se sem dostat! Počkej. Tak to já si tady vezmu modrou. OK, tak jo, tak já tady můžu takhle závodit. Hele, tady nějaký týpek, já si zkusím dát závod. Pojďme závod, pojď, jedem. Počkej, ty jsi jel napřed. Narazil, ha. Motokáru nechám motokárou a jdu makat. Hele, už dali 17 žárovek mezi tím. Tak to je docela v pohodě. Takže ještě 8 žárovek a máme hotovej první questík. Takže my jsme tady v tom Luna Parku, nebo v tom Disneylandu, nebo v tom prostě zábavným parku. Hele, a zbývá furt 8 žárovek. Co je tady tohle? Tady jsou zipliny? Počkat, co? Tady jsou zipliny přes celou mapu? Toto je co? Vypadá to, že mě to nemůže zabít, ale nemůžu se tam ani dostat, dobře. Já hledám jenom tu žárovku. Hele, ta mapa ale je obrovská. Jako přijde mi tak třikrát... What? To je týpek, aha, on byl schovaný v pneumatikách. No ta mapa mi přijde vodozvětší teda upřímně. Co se děje? Ne, on mě vidí! Teď už mě nemůže vidět, jsem krabice. Jako já bych rád našel další žárovku, ale jaksi nemůžu žádnou najít. A Modrák našel dalšího týpka. Hele, tady je žárovka, už se nám rozsvítili. Rozsvítila se žárovka, wow. Ne, mám žárovku, ale zdrhej. To si, kde to jsem? Dobrý, mám žárovku, ale absolutně teda nevím, kam ji odníst. Jako fakt jsem nečekal, že ta mapa bude až tak velká. To mě jako upřímně překvapilo. Teď jsem v nějakým kanálu, tady jsem ještě taky vůbec nebyl. Sakra, proč mi to neukazuje kam? Ne!
Já sedím na tom, na atrakci, mě nech bejt, se žárovkou, v pohodě, bráško. Počkat, co? Ta atrakce funguje! Wow! Takže když jsem na atrakci, tak na mě nemůže? Nebo to byla jenom náhoda? Já mám fakt špatný orientační smysl, protože vůbec nevím, kam mám jít. Hele, počkej, nemám jít tady třeba tady k tomu kolu? Není to tady? Ne, u toho kola jsem ještě ani nebyl! Na to kolo můžu taky vlíst, to je super, to je jako skvělý. Tady jsem už byl, myslím. Já nevím, jestli jdu dobrým směrem. Kamo, zaveď mě, kamo, odníst tu žárovku. Zbývá poslední. Jo, tady, tak ty jsi mě fakt zavedl. Tak jsem poslední donesl já. Jsem frajer. Ó, rozsvítil se modrák. Jak Batmanovo logo. Jo, my jsme jako dělali nějaký SOS světlo, jo. Nevím, jestli hlava modráka. Proč ukazuju na toho modráka, jak nějaký idiot. Chtěl jsem říct, že nevím, jestli tenhle ten modrák je znak SOS, ale dobře. Jinak mě znepokojuje, že tady je Vote 24, to jsme jako poslední 4 hráči. To není asi úplně dobrý, si myslím. Hele, nějaký vrták. Hele, mám tu teda další... Co? To bylo sakra co? To byl nějaký pták, nebo... What? Upřímně, ty nohy mě docela znepokojily a jak vyskočil, jak to fakt vypadá... Tak to nás umřelo teda hodně, nás umřelo. Takže my jsme poslední 3 hráči, to si ze mě děláš stranu, a máme nějak 15 kanistrů. Plus teda je tady nějaká nová zrůda. OK, dobře. Ne, ona už je tady, kámo, ona už je tady. Co to? Co? What? Co? On nám unesl kámoše! Kámo, vrať ho! Kam s ním letí? Teďka musím dávat sakramenský pozor, protože jestli teďka umřu, tak to bude blbé. Ale je nás tady sakra málo. To je až nefér, počkej, já se musím podívat, kam to máme nosit a podle jakých orientačních bodů se mám orientovat, abych se potom Uletím ti, ty seš sice pták, ale já ti uletím, haha, čus. Já jsem krabice, tady absolutně vůbec nejsem, kámo. Aha, moc mi nevěříš, co? Prostě vypadni! Ty zelená zrudo, ty chaluho, ty zelenáči, travnatej. Můžeš odejít? Vypadni! Ne, on nevody. Přiletěl týpek. Čau, kámo, musíme najít. Počkej, on mi možná ani nemůže takhle nic udělat, dobrý. Ale jsme v pasti, ty vole! Chápeš to? Jak se máme dostat přes něho? Ukrajinče jeden, máš ukrajinskou vlajku na klobouku. Obětuj se, nebo něco udělej. Počkej, můžu jít tudy? Můžu jít tudy, dobrý. A mám hasák. Ta mapa je tak strašně obrovská, že já absolutně nevím. Tady je tenhle. Můžu jí vzít víc, OK. Tím pádem to je dobrá zpráva. Ne. Vypadni. Ty vole, on mě vidí. Odjíždím, měj se, čus. Počkej, já slyším to ptáka. Ne! Proč přiletěl ke mně? Já mám ty dva hasáky a já, nebo hasáky, prostě ty chápete to. Ty hasicí přístroje a já nevím, kam je, sakra, nebo vím, kam je mám dát, ale nevím, jak se tam dostat. Já se tady nedokážu zorientovat. Hele, tady, mám to. Yes, zbývají poslední dva. Ho, dal to tam, yes. Hele, takže už jsme tady jenom s Gandalfem a jsme dva hráči, dobře. Jasně, my tady probouráme ty dveře. What? Co to? Au? Einstein dostal do hlavy. A já asi taky. Co se stalo, sakra? Ale vypadá to, že je v pohodě. Co, jak jsi dostal, sakra, nahoru? To nebyla taková rána, ne? Že by se dostal, sakra, na tu nejvyšší atrakci, co tady je. Teďka ho předpokládám, musíme zachránit. Takže ono se teďka rozprskly ty všechny hlavy po celý mapě. A my máme za úkol... OK. Proč na tom jsou dynamity? Máme na nich 10, máme na nich 10 těch hlav, ty běž tam, já jdu tudy. Co to dělá za zvuk? Upřímně to dělá hrozný zvuk, to je strašný. Dobře, takže už je to na mě. Takže musím najít... Ne ptáka, ale hlavu! Ježišmarja, já jsem v prdeli. Co mám dělat? Jo, co to je? Co to je za ruce?
Dobrý, mám hlavu, jdu pryč. Hele, mám najít poslední tři hlavy. Ne! Kamo, co to je za zvuk? Sem nemůžeš! Sem nemůžeš! Ty vole, tak teď jsem se málem posral. Kamu můžeš jít laskavě pryč? Ty vole, on tady prostě furt kempí. Ho, oh, hlava, mám jí. Otevři se. Otevři se, otevři se, zdrhej, zdrhej, zdrhej. Zdrhej, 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 zdrhej. Tak co? Necháš mě? Ty vole, mě fakt nechal. Tak, teďka samozřejmě opět můj orientační smysl selhal, protože si vůbec nepamatuju, kam mi tu hlavu mám odníst. A jestli vám ta hlava přijde roztomilá, mě rozhodně ne, protože mi to tady nebaví hledat. Skákací hrát, skákací hrát, skákací hrát, skákací hrát, skákací hrát, ten mě zachrání, haha. A bedna. Počkat. Kam zmizel? Ne. Kam zmizela ta hlava? Kamo, já jsem idiot. Co? Ježiš, on je tady, ty vole, ten idiot modrej. Kamo, já nevím, co s tebou mám dělat. U mě, on mě dočnul. Ty parchante modrej slizkej. Škaredě odpornej. Dejte 1000 lajků a natočím tohleto s Matýskem.